Čau, moje jméno je Radim Steska a ty právě teď sleduješ nový díl Trade Show. Vole, Radime. A jo, vlastně. A tohle jsou News from the Streets. Tento pořad ti přináší tenisky Adidas Forum. To jsou ty, co má Nikos na noze a dost mu slušej. Na našem kanále najdeš nový díl legendárního pořadu Rapové rebusy, do kterého si Nikos pozval Marpa a Iron Capa. Tak se na to určitě podívej, už to určitě je v trendech. Ano, ano. A moje záliba je akvaristika. Rád nakupu online korály a dražimy. Druhý díl reportu z festivalu Hip-Hop žije, už je taky online na našem kanále. Terka tam obešla všechny návštěvníky s takovou anketkou a zeptala se třeba i Separa nebo do Ketína. Tak se na to taky určitě podívej. Půjšťal skateparku z Discmana. Názov stavby. Asi kontrafakt. Bylo to v roku 1998. Už čtvrtá část našeho vlogu z nekompromisní dovolený v Brně je taky online na našem kanálu, takže se běž určitě podívat, co naše parta dělala v druhém největším městě České republiky. Verune se na Mekkonu zeptala návštěvníček, jak by naložili strojící Izo, Hector anebo Sergej. Tak se na to taky podívejte. Hector. Sexy Hector. Aha. Okay. Barakuda smrť. Barakuda smrť. Na webu domek.cz taky najdeš fotoreport z Mekkonu, který je takon zaměřený na tenisky a který udělal hrdina celého Mekkonu Alexander Šniták. Forgen vydal nový video Wanted, ve kterém hostuje Homer, a pokud si ještě si nekoupil Forgenový legendární nový cereál, je určitě běž na themaxstore.cz. Hore jak ti jebe, si sa úplne splásnil, nebudem tu skákať, ty kokos, dohulím brko, idem späť na hotel a idem spať. Upír číslo 399 má novej track, ktorý sa jmenuje VTF a hostuje tam Shimmy. V nejznámějším pražském kabaretu se točil nový klip Pele Pele Gucci Gucci, který je z nový desky Dolara Prince a se tam Adlan a Casanova Bulhar. Měla ještě gangstra, gangstra, chci cigány, chci skáča, které jebe, jak to máš ráda. Další novinkou ze Slovenska je videoklip V kludě sama spýtaj od Angela, který je z novýho EPčka DIY. Ale každý fuck fake, kamo, já jsem underground, mě nepasuje Gucci. Ty jsi tvrdý, ale keď skončí být, tak si pusí. Fake texty jediné, čo sa môže... Další nový slovenský videoklip měl na starost Paťa Soldán, který natočil klip Radikalovi na jeho nový single Zlatan. Bratislava, Berlin, Praga. Dávaj, brate, hajde, makaj ešte viacej. Zadarmo dnes nemáš ani závis, ani fucker. Dvě novinky z kanálu Hypno 808. Hugo Tox vydal nový single s názvem Circle, což je takový freestyle z covidový doby. A zároveň nahrál na tenhle ten kanál ještě jeden starý videoklip od Super Crew z roku 2004. Supersonic. Klony Ilony, Toxic Export, kvalita od firmy Rapsport. Bacha na nás. A ještě jedna novinka z Hypno 808, protože Voodoo 808 vydal nový single, který se jmenuje Cats, který si i sám odprodukoval. Smej ma cats, navždycky budu smej ma cats. Po spolupráci Olympijského svazu s Restem a s Paulím Garandem tady máme další podobnou spolupráci. Česká basketbalová federace se spojila s raperem Katem na tracku Hejty, žádný hejty. Ale co se stane, když se role otočí, vyplivne plíce a všechen ten chlas, co vypil, vypo... Pain líkuje novej track na svém Instagramu. To není pořád jiný den do smíchu, stejně musí být furt úsměv na ksejchtu, pozitivní mindset. Velký oblíbenec Gnosise, Bobby Šmurda, konečně vydává první novej track po návratu z vězení, jmenuje se to No Time For Sleep a už to má i video. Lil Uzi Vert přišel o svůj diamant, který měl mezi očima v operovaný v čele. Údajně mu ho vytrhli fanoušci, když dával stage dive, a nakonec se ten diamant našel a žádný velký zranění se Uzi mu nestalo, takže díky bohu Lil Uzi Vert je v pořádku a už má snad svůj diamant zpátky na čele. Yes, I had a show at Rolling Loud and I jumped in the crowd and they kind of ripped it out. How you feeling? Díky, že jsi dokoukal tohle ten díl News from the Streets, nezapomeň dávat like, odběr, komentuj, ať se dostaneme všude v algoritmech nahoru a tak. A příště tady zase bude Homer, Verune, Forgen a další. Čau!